Ať se vidíš. Funguje to? Asi jo. No, čaute děcka, já jsem se rozhodl vyzvat sám sebe v nějaké akci Ice Bucket Challenge, která má podporovat výzkum proti zákeřné nemoci ALS, což je nějaká forma sklerózy, která degeneruje mozek. No, nicméně já si myslím, že většina má za to, že se jedná o nějaké přihloupé rozlévání vody a plýtvání, která by se klidně mohla posílat dětskám do Afriky, takže nezapomínejte jim posílat tady toto. Já tady s dovolením už předám kameru. Tak, a protože jsem se to rozhodl trošku vyšperkovat, protože studená voda sama o sobě jakože nic moc, donesl jsem si tady takový rozpálený olej. Jo, pičo! Jo! No, tak to asi ne. To asi ne. Dobré, asi zůstaneme u té vody, to bude lepší. Já si to trošku jen tak opepřím, okořením. Aby to mělo tak trošku chuť, že? Takový parchantí. Smějete se mi, že? Budu vidět. V pohodě, dobré. Já myslím, že si dám ještě nášup asi. No, nicméně, dobré no, já jsem se tak koupil v sobotu. Nicméně každou takovou výzvu, já myslím, že nesmím zapomenout předat olympijský oheň dále. Takže rád bych viděl mého spolužáka Pepíka ze střední školy, protože jsem tě už kamaráde dlouho neviděl, tak se mi ukáž. Samozřejmě neopomenu tady kamaramana. Pozdrav, Huk na strejdu. Ahoj. No a protože by to chtělo i trochu dámský element, že trochu té estetičnosti a krásné a trochu toho mokrého trička, tak bych chtěl pozdravit taky a nebo ne, je mi jasné, že už by si se mnou v životě nepromluvila. Takže bych rád pozdravil na recepci naši milovanou Janičku a Moňáska. Tak holky, ukažte, která z vás má koule.